vadí. Takže teď jsme před vchodovými dveřma. Jdeme dovnitř. Tady je psí bouda hned. Možná ti pak ukážu i psa. Tady je jedna ptačí strom. Tady je tak. Já. Tady máme krásně sladěný kopereček se zdma. Potom tady je to. Takhle z té chodby se dávají do kuchyně a do jídelny. Tady máme krásný jeden stůl, takhle je výhled jakože na zahradu. Tady je další ptačí strom. On je bílej, no, takže to je kvalita. Já jsem se ztratila myš. Už jsem ji našla. Ona mi totiž moc nefunguje. A tady je pak kuchyně. Takhle jenom oddělená. No. Ta prdele. A tady mám obrázky, co jsem fotila. Počkej, teď musím ukázat. Nini. Mimínko, hřbáko. Tak a z kuchyně se tady dveřma. Dostaneme do bazénu. Jo. A to je v podstatě taková posilovna, nebo já nevím, jak bych to řekla. No, tady jsou cvičící stroje a tady jsou zase další fotky, co jsem fotila. No. Tak vrátíme se, takhle musíme přes kuchyň, ne? Tadyhle. Obloukem vidím. A jsme zase na chodbě. No. Tady další ptací strom, na něm tak. Potom tady máme, teďka tam dolů ty stěny. Takže tady máme záchod, tak já mám teď nějak. No, tady umyvadlo, tady je taky umyvadlo, tady je koupelna jakože a tady je prostě záchod. No. Nevím, proč mám ten záchod takový obrovský, ale to nevadí. Tak já to zase zvednu. Teďka tady vedou schody nahoru, tak si vyjdeme nahoru. Tak. Teď tady jsme na chodbičce. Tady vlevo máme dětský pokoj, nebo oni už jsou teda obě ty nejdřírky, no. Ten stůl je růžový, akorát to prostě není vidět. A jak jsem si hrála třeba s těma obrázkama prostě na stěnách a tak. Nebo tadyhle nějaká polička varná. No, tady tenhle obraz, počkej, tenhle ten. Tady. Tak to milovala naše máma. Jakože máma v té rodině. No a tady jakože po ní já už mám cheaty, takže oni stejně nespí, ale když spí, tak spí prostě v obě dcery tady, no. Pokračujeme, vrátíme se na tu chodbičku a tady se jenom jako obloukem se dá dostat do obejváku. Tady jsem si hodně hrála s tou stěnou, no. Tady mám ty rohy a takové věci, tady mám sedlo prostě, no. A počkej. Dokončíme ten obejvák. No, takže tady je klec, tam zatím žádný vták není, ale bude. Ona je fialová, takže ten pokoj je taky fialový, ono to vůbec není vidět ty barvy. Ale tak tady ladí. A tady je telka. Gauč a krásný koberec jsem si vyrobila. No, takže můžeme jít sem. Tady je jakoby herna. Jo, a zjistila jsem, že jsem zapomněla udělat pracovnu, ale to nemá. Tadyhle se maluje, to je ta máma, Audrey. Tady se může jít na terasu. Na terase hraje táta Barney šachy. Tady mají fotbálek, no. Tak, vrátíme se zpátky na chodbu. A tady máme ložnici. S tím mám velkou radost, se mi hrozně líbí ta ložnice. No, takže tady spí máma s tátou. A mají tady terasu. A tohle je zrovna ta starší dcera, jmenuje se Carol. A ještě pak mám dceru Lauru, ale to je teď myslím ve škole. No, to je všechno. Pak ti představím ještě ty své domácnosti. Jo, ještě tam mám zahradu, ale tak to je malinká. Tak jo, konec!